Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Tento týden pro vás máme reportáže. Přehlídka trofejí v Plánici. Pozveme vás na výstavu Petra Mastného. Netradiční školní ples. Sportovní den na obchodní akademii. Oslava dne otců. Ocenění gentleman silnic. Výstava společné cesty. A koncert na Klatovské radnici. Tento týden se v Klatovech slaví pouť a tak máte možnost ve filmu týdne zhlédnout světovou premiéru Oratoria k paní Marii Klatovské. To poprvé zaznělo v loňském roce v arciděkanském kostele. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Abychom si připomněli význam Panny Marie ve spojení s Klatovy, bude na toto téma i magazín. V repríze můžete vidět díl, který se věnuje tématu klatovského zázraku. Údajně obraz Panny Marie Klatovské začal ronit krvavý pot. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Členka hudební síně slávy České republiky Hana Zagorová naším hostem v limuzíně. A protože vy jste scenáristka, jenom zpěvačka, tak já bych to viděl, takže napíšete scénář na tohle limuzínu. No, to mi říkáte trošku pozdě. Protože už jsme začali samozřejmě, že jo? Přesně tak. Tak děj se vůle boží, dívejte se. Ve filmu z archivu se vypravíme o 10 let nazpět proti toku času. Na Bartoloměji nedaleko Běšin probíhalo třetí setkání. Děláme od čtvrtka do neděle, půl hodiny předpoledne, v 8 hodin večer a o půlnoci. V podvečer vám tentokrát přineseme tip na výlet. Připomeneme si dokumentární film o hradu Roupov. A směrem do kopce si to vyšlapovali rytíři v brnění zvučných men. Tam nahoře na ně čekal Šeříkový hrad. Dámy a pánové, vítejte na Roupově. V dalších minutách uvidíte tajemství roupovské studny. Co se vařilo v černé kuchyni? Roupov a příběh vězně Cehnického. Pátrání po hrobce s erbem Orlice a samozřejmě netradiční prohlídka hradu. Vysíláme od čtvrtka do neděle v 17.30. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.